To bude asi ten alkohol, co jsem předtím vypil. Prodávám stůl, madam, nevadí. Nic v něm není, škoda. A v tomhle? Soda, no tak aspoň něco. Kam mám jít? Ven. Můžu si vzít i... ne, můžu, škoda. Dobře, nic za šutu nevidím. Ano? Jo, nemá, nic se neděje. Pong. Two tickets for passage to the First Lady airship. Neukazoval bych moc tu ruku. Yeah, I have it. How do you want to proceed? In a bit of a rush, pal. Hey, mister. You're gonna get lost. I got it. I'll ring you back once the matter's in hand. I don't like this. Yeah, send in the bird. We're ready to execute. Excuse me, can I get some help here? Certainly, sir. Sorry about the wait! What are you doing? Get the girl! Get off of me! Yo. Hello, mister. Chtěl jsem to vyřešit přátelsky a vy na mě takhle jdete. Brokovnici má. Oh, to bylo hodně mimo. Ne? I want out of here now. Stay away from me. Já chci pistolku, já jsem ještě nedal 25 kilů s tím. Skvělý. Sakra, nemám sodu. Ne, já jsem umřel. To se mi stalo poprvé. Tak otevřen dveře. Do kanceláře. Já tady jsem, důvodně. Sakra. 21. 23, aha. Ještě 2 kily a vezmu si brokovnici. Sakra. A kde je Elizabeth? Elizabeth? Jo. Nebo co, kámo? Jivarně. Se sbírám náboje. 4 z 18, to není moc. 4 z 20. 4 z 20 asi maximum. Tak co nám řekne tady? Esther Myler. This is the moment we trained for. The false shepherd is here. The day was not exact, but the prophet's sight. Jo, to je ta holka, ne? Tady odsaď. The specimen must be taken alive. If she dies, I suspect they will give us to the bird. And whatever pieces it leaves behind will bear no names. That was cigarette number 6. This waiting is
insufferable. No, takže na mě byli připraveni celou dobu. Toto je ta chvíle, na kterou, pro kterou jsme tolik trénovali. Falešný pasáček je tady. Není to přesně ten den, co jsme předpokládali, ale... proroková znamení nám to opět dokázala. Ten sub je, jakože Elizabeth musí být... musí to přežít. Pokud zemře, předpokládám, že by nás dali tomu ptáku. A jakýkoliv kousek, který by z nás zbyl, který by jako po nás nechal, by jako nebyl identifikovatelný. To byla cigareta číslo 6. Tohle čekání je mě zabíjí. Jako, takže byli na nás celou dobu připraveni, no to bylo hezký teda. Where is she? Někam ji vzali, ne? Great. Máme se další vylepšení. Jo, maximálně 24 nábojů. Vylepšíme si již... Just what the doctor ordered. Jo. Můžu sem? Aha. A co je? Haha. Já, výborně. As the months and years turned to memories, so did the men of Congress turn to righteousness. And through the technology of men, the dollars of Washington, the Lord worked his will upon Columbia and raised her high above the Sodom below. Jak se měsíce a roky mění ve vzpomínky, stejně tak muž kongresu. Stejně tak muž z kongresu se změnil své. Jo, změnil asi svoje jakoby svoje zaměření, možná. A přes technologii dolary Washingtonu pán zpracoval svoji vůli. Jo, jakože a pán usměroval svoji vůli, nebo jako zkrátka, že se upínal ke Kolumbii a pozvedli vysoko nad Sodomu, která je pod ní. Jo, takže prostě, že s tím muži kongresu se asi změnili jako na špatné muže. Se odklonili od původního plánu, nebo z takového. Nemůžu. A kde je? Ah, jo. Hey, come back here! Já tam radši jdu. Já ti s tím pomůžu, počkej. Musíš takhle, víš? No, no. They're all dead. You killed those people. Elizabeth. You're a monster. What did you think was going to happen? What? Do you understand the expense people went through to keep you locked up in that tower?
You think people like that are just gonna let you walk away? You are an investment, and you will not be safe until you are far away from here. What do they want from me? I don't know. That's the last time anyone gets the drop on me. Já, no, máš díru v ruce. Let me see your hand. What happened back there? It's not the last of it, is it? I don't know. Ne, to není naposledy. There. Chváně, to mám i teď na té ruce. I suppose I best get used to it. You know, I've read a thing or two about medicine. Do my best to keep you supplied with remedies. If your wounds are deeper, I'll... Lizabe, kam jdeš a do tudy? Banán, ham. No, a co tu dělal? Found some money. Ha? Here. Tak už chápu, jak můžu si koupit ty... ty vylepšení, který stálo už prostě z těch 14 a tak. Pokud mě popůl takhle bude dávat peníze, tak je to v pohodě. No, co? Jo. Tohle je samopal, Elizabeth, nechceš si ho půjčit? Máme projít tam a co? Jo. Jo. Máme tady. Nic nevidím. Jo, American flag. Hail to America, baby. Myslíš si, že ta holka, nebo ta dívka je něco jako poklad? Budou pro... zemřel pro ní, nebo pro ní budou zabíjet, nebo kvůli ní budou zabíjet. Co pak, tak jo, dobře. Ale je hezký, že ona uhne, když tam míříte. Sotos. Sakra, nechci to vědět. Nechci to vědět. Jo, přesně tak. Duke, myslím Duke je ten jakoby línej. Zatímco Dimwit, ten je akční. Jste Duke nebo Dimwit? Elizabeth, jsi Duke nebo Dimwit? Nepřijde ti divný, že za mě, tak jako, že si soukneš takhle přímo za mě. Lalalalalala. Tři silver eagle. To má jako představovat amerického orla, jo. To zavřeno, fakt? Jak to? Jak to? Tady opět to prohledám tady vpravo. Lock. Aha. Já myslím, že ona to Elizabeth umí dělat. You have found here are five more to playing. Jo, jasně, takže když budu hrát Industrial Revolution i dál, já si myslím, že jako je to jenom do vydání hry. Ale když bych to hrál náhodou dál, tak bych mohl získat další pět. Damage boost si koupím. A to z jednoduchého důvodu, pistoli už nemám. A popravdě řečeno, pistoli... Děkuji. Ale popravdě řečeno, pistoli jsem měl... Samozřejmě, že ho ze začátku a potom kvůli tomu achievementu. Poprohledám kabelku. Další 24 silver eagle. Soldiers Field, built in 1903 by the hand of our prophet.
interest is a prophet having a bunch of carnies and carousels? The place is themed to acquaint children with national service. You mean the military? Train up a child in the way he should go. Even when he is old, he will not depart from it. Did you write that? No. Huh. Na co by potřeba armádu, když přece... No moment, uvidíme. Město v oblacích nemožné. No, jakože velká dáma vědy ukazuje svoji vizi. Ale jak by ta zatracená věc mohla jako létat? Balóny, rakety, kvantum mechanika, říká ta mlálá dáma. A to poslední jsem nezachytil, sakra. No zkrátka, jak by to sakra mohlo lítat? Raketama, balónama, ale tato mladá dáma vědy nám ukázala cestu. Tun, tun, tun. Tohle je model Kolumbie. Ale přijde mi docela malej. Možná se tím myslí jenom jako třeba ta část, kde je ta loď. A teď já na tebe nemířím, Elizabeth, klid. Kdybych tě chtěl zastřelit, tak to udělám takhle, pív. No, a je to. Jde světlo. Koupíme si lístky. Očividně ne. Očividně si je můžeme vzít sami. To je na druhé straně. Očividně cesta pryč. Takže co je tu? Počkat, vlastně dítě mám. Je, takže teda co je tu? Jo, hele, zámek. Pravdu? Need a lock picked. That won't take but a minute. Tak do toho, Elizabeth. Got it. Jsi rychlá, člověče. Hezký výhled. Jo. Náboje do karabiny. Tak díky, no. Taková zásoba na peněz. Proč ne, že? A brokovnice je hezčí. Už. Brokovnice je hezčí takhle. Oj. Vezmu si zase sůl. No ale ty nejsi doktor, ve. Jen tak mimochodem, abych tě upozornil. Čekal, že tady bude někde ta ještě. Záznamníček. Oh. Prodal jsem 200 kontejnerů. Hele. Need some help with this. Keep a lookout. Jasně. Pokud sem někdo přijde, nic se tady neděje. No to je myslím taky nějaký čím. Oh, 289 sigurů. No dej to sem. Já nevím, jestli chci pušku. Kdybych měl víc slotů. A hele. Kdybych měl víc slotů, ale takhle. Jo. Days at Comstock House was simple. Hard work, sure. But simple. Wringing the linen, scrubbing the floors. Lady Comstock, she even had a kind word now and then. Almost enough to make me think I had a place in their world. God made foolish girls so he could have something to play with. Dny v domě Comstocku byly jednoduché. Těžká práce, to ano, ale jednoduchá. Psaní. Jakože... Ne. Něco, jakože umývání podlah, Lady Comstocková mi dokonce, jako byla ke mně dokonce milá. Teď, jako v tu dobu i poté. Skoro jako kdyby chtěla, abych si myslela, že mám v jejich světě místo. Bůh vytvořil hloupé děvčata, aby mohl, jo, aby si mohl s něčím hrát, ale nevím, co je to Ringing Line, Linens, to nevím, co je, ale něco, bude to mít, já bych řekl, že to bude mít souvislost jako s uklídem. Já nevím. Watch where you're pointing that.
To je skoro jako K98, ne počka, ono to má. To je skoro jako, počka, ale to vypadá jako M14. M14 karabina. To skoro tak vypadá, to bych řekl, že to je ono dokonce. I, nebo jakože upravená verze samozřejmě, ale. Ochraňujeme naši rasu, no to je hezký, ale nic tam nemáte. To je všichni šli ochraňovat rasu, jo. A tohle je očivně z války za nezávislost. Tak jo, karabinu to necháme, jdem. A počkat. Protože já ještě nemám dostatek kill. Elizabeth? Elizabeth? Protože já ještě nemám dostatek killu v samopalu. A raz a dva. Eins, zwei. A úplně tak pochoduju. Já se zalekl! Se tomu přiblížím. Now how are we going to get to the airship? Let me see if I can get that gate open by hand. Tak to chci vidět. Aha. Shocky. Who needs the power company? Some fool's alternative to electricity. Doesn't seem to work very well. Jo, to je asi. Jo, přesně tak. A sůl, děkujeme. Lepší než koukne. There it is. First lady. Looks like it's heading for the dock. Tak jdem. Přesně tak. Just stay close. Yes, Mr. DeWitt. Call me Booker. All right. Booker. Should we head to the gondola or take a look around the dock? No, Songbird chrání naše, takové naše nebe. Nebojte se, dobří z obyvatelé Kolumbie. Songbird, je to Superman, je to pták, je to letadlo. Správný patriot se nemá čeho bát. Je to letadlo, je to pták, ne, je to Songbird. Dáme se. Jo, tak tam sejdu s tím samopalem, že se ní... We got dogs for the boys, dogs for the girls, dogs for everyone in between. Zase se nepotřebuji. Ale jo, teďka tam, jakože nikomu nejde, nepřijde podezřit, že tady pochodu s tím samopalem, že? Our ice cold Colombian ice cream is a culinary marvel. Čemu se směješ? Try it yourself. Takhle, čemu se směješ, děvče? Hele, se. I came to Washington. There were few in Congress who saw my vision for Colombia. But it is the burden of the prophet to bring the. Do you know why you were hired? Počkej, Elizabeth, ticho. I imagine they were interested in meeting you. No doubt for lockpicking lessons. Why you? I never even heard of this place before I got here. Huh. I assumed Colombia was common knowledge below. Guess I got a bit behind with current events. Ano, Bukre, seš mimo realitu. A když jsem přišel do Washingtonu, pouze několik lidí v kongresu vidělo moji vizi pro Kolumbii. Ale jakože smyslem prorokova života přinést pochybovačným nebo slabým, jako je přivést na správnou cestu. A proto, co jsem... Ne, a co jsem já, pokud ne zrcadlo, které jako reflektuje obličej nebo tvář Boha. Kom z toho kud, co z toho hulil? Dělej to pořádně, Černochu. Ne, žádný rasismus. Ne. A za nek. Ty nejseš nek. Tady fakt nic není. A? I worked hard for that. Oh shoot. Oh shit. Sorry. Já nechtěl. Sorry. Ha? Huh? Sakra.
Jsem asi neměl, člověče. Jsem asi neměl. Ops. Tak jdem. Jo. Asi nebylo nejlepší. Omlouvám se. Všichni v klidu, jeste dále svoji zmrzlinu, OK? Jest tu zmrzlinu. Šílenec, ano. Jo, tak nezávislý. Ty jsi strašně nezávislý, ano. Weren't they the ones they'd call in to settle things when the workers took to strike? Settle. That's a word for it. Pardon, jsem vám tady vyrušil vaši idylu. Haha, Songbird. Já chci nějakej počkat, to jsou a to se fakt dělá. A co je tam napsaný, moment. A jo, dej mi ten Duke, jasně. Každý si typicky bereme lékárničku z odpadkového koše, že jo? Co je tam? So, Mr. DeWitt, is there a woman in your life? There was. She died. Oh. Giving birth. Oh. No. Proč let? Co to mělo být s tím ledem? Čeká, kam mám mít? No to nevadí. A to s tím ledem mě překvapilo. Čeká, tak já jsem si pěl se dole. Au! Dobrý. Kam mám mít? Tam, takže co je tu? Haha! Jsem přišel, že? Jo. Koupíme si sůl. Koupíme si náboje do samopalu. Found some money. Díky. That'll do. Tohle je super. Jsem viděl na internetu obrázek, kde stojí Booker s Elizabeth a Booker říká: ach jo, nenávidím eskortní mise. A potom: a tohle je super. Protože Elizabeth běží s nábojem a se samopálem se vším. Všechno vám hodí. Peníze. Co? Oh, i taková. No děkuji, Elizabeth, ty jsi velice pozorná. Taky jsem si to nemusel kupovat, že? Klasika. To jsem. To je super, to chci. Že... Počkat tam. Jo, to stojí furt stejně. Že mrtvoly, které jako zahynou díky těm... těm... vránám. No prostě kvůli těm ptákům, tak se stanou těma pastima zase. Což je super. Což mi přijde super. Teď ještě abych to používal, že? Klasika, něco si koupíte, jo, to mi přijde super, nikdy to nepoužijete. They are a
a bit off-putting. Budeme pochodovat, jako říkal Hitler. La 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 la, pak všichni umřeme. Hurá, hurá. Nebude vám vadit nikomu, když si tady otevřu tu pokladnu. Aha, už jste to někdo udělal, je mi to jasný. Ha? When I was a girl, I dreamt of standing in a room looking at a girl who was and was not myself, who stood looking at another girl who also was and was not myself. My mother took this for a nightmare. I saw it as the beginning of a career in physics. Když jsem byla holka, snila jsem o tom, že stojím v pokoji a dívám se na dívku, která byla a zároveň nebyla jako mnou. Která se zároveň dívala na další dívku, která byla a která také byla a zároveň nebyla mnou. Má matka to považovala za noční můru. Já jsem to viděla jako začátek mé kariéry jako ve fyzice. Zajímalo by mě, jestli tady tahle ženská, co vymyslela tu, jako to nadnášecí systém, má být něco jako Marie Sklodovská-Curie. Marie Sklodovská-Curie, ano. Schválně, kdo ví, na který film odkazuju teď. Byl bych rád, kdyby to viděla většina, ale bohužel asi ne. Protože Marie Sklodovská-Curie byla vynikající dáma. A jak říkala Marie Sklodovská-Curie, nic neviděl zde to mluvče. Ne, to je, jo, on hraje. Očividně náročná práce, což? Furt stává v tom obleku, no kostýmu. Umívej to pořádně. Ha, co? Ha, schody. Je, hele. Můžu tam nějak skočit. Just let the children enjoy the show as long as they like. At least until the prophet tells us more. The prophet will tell us what to do. I don't know what to tell the boys. They ask so many questions and I just don't know the answers. Ty jsi hloupá, no. I'll be down here. Já vím. Počkej, tam nemůžu skočit? Já myslím, že tam skočím a... Já jsem si myslel, že tam skočím jakoby a přejedu tam nahoru. Ale očividně ne i. Počkej, jak se dostat teda nahoru? Ho. Jo, takový skok. No dejme tomu, že půjdu spodem teda. Snad tam nic není. Aha! Dobrý. Remember, boys and girls, do not do drugs. Typicky si vezmu pomeranč. A zdar, chlape. Nevadí vám, že mám v ruce samopal, že ne? Yeah! Jo, já jsem vyšší, haha. Jíííí. Malé dítě se projevilo, haha. Tu, jaaa. Tu, střílet nebudu, ale... Nedělá se vám špatně, ono to nejde tak rychle. Já to prozkoumám. Ale suvenýry. Vypadá, že můžu jít dovnitř. To je v suvenýrech. Jak tam... Jo. A zdar. Ho? To mám i Washington. Předpokládám. Chceš nějakou Elizabeth, račku? Přece jenom seš... Mám pocit 17 letá, ne? Nemůžu. Ho, počkat, co, tady...
Ne, raději ne. Heater replika? Ho? Co to se kde má být? Ještě tak to vyzkoušíme rovnou. Jo? OK. Je vláček. Jede vláček, motoráček, kolik vozů má? Já bych řekl, že to je něco na způsob brokovnice, ne? To uděláme takhle. CS styl. Klasika. Každý to dělá v CSku. Dobře, jdeme dál. Jo. Gondola to First Lady Aerodrome. Jdeme na gondolu. Elizabeth? Já. Summon the gondola if we intend to reach that airship. These seem to be the controls that summon her. You don't say. Looks like this runs exclusively on shock jock. Of course it does. Jo, takhle se dostanu tam nahoru dovnitř. Come see the future of power at the Hall of Heroes. Ah, that's convenient. Jasně. Gentlemen, the false shepherd is loose in the streets of our fair city. Jo, a kdo to je? Suffer the shame of allowing your wives and your daughters to fall prey to his machinations. Or will you act? Act for your women folk. Act for your prophet. Act. Se ona sprintuje, ty brďo. Nazar fi. Už to tu nebylo. To tu byla nebo ne? Já mu myslím, že nebyla. Jo, ona fakt hledá. Aha. Děkuji. Ty brďo. Ne, obejdu. Třebu sůl, Elizabeth. Au. Ha? Borec mě solí prostě přes to. Tak moment, asi nakoupím, děkuju. Já potřebuji 150 kg tím samopalem, o můj bože. To jsem úplně minul. Nemůžu si počít nějakou tu helmičku. Teda 150 kg to bude náročný. Takhle se dostanu, tam jsou minimálně tři zavřený dveře tam jsou. Pomocí toho přístroje. Tudíž. Přesně tak, bude zavřeno. Jedem. Press that button. Ví, myslí. Moment, koušu. Is something wrong? Nothing I can't fix. Huh? I gotta get this thing moving again. Oh my bože. Oh, it's a bee. I hate these things. Jesus, just kill it. No, it'll sting me. Elizabeth. I have a better idea. What are you doing? Oh shit! What is that? It's a tear. Are you
I used to open them all the time in my tower. What is a tear? It's like a window. A window to another world. That's lovely. Most of the time they're dull as dishwater, a different colored towel or tea instead of coffee. But sometimes I see something amazing and I pull it through. There. Good God. I don't suppose you've got an airship in there? I don't think so. But there is. There is something. Oh. Oh no! Close it. I'm trying! Close it! I don't really understand what I just saw back there. It sure as hell looks like a shortcut to getting us killed. But I could help. I can handle whatever comes along. Trust me. Have it your way, I suppose. Dean. To the sky, Comstock bent his knee and saw with holy prophecy an Eden floating in the mist, by man forsworn, by heaven kissed. Jo, bla bla bla, přišel prorok Comstock a uviděl svět, no teda Kolumbii, bla bla bla. Zkrátka další propaganda. Já ho viděl tam. Aha. Jo, jakože a ten správný vánek přichází, ne? Říká, jakože ten... No víte, jak to myslím. Seems easy enough. Otevří to, Elizabeth. Šup. It's done.